Vítám vás u dalšího výkladu karet na mém kanálu Intuitivní výklady a pokud se vám videa líbí, dejte určitě odběr a děkuji i za vaše lajky a budu ráda, pokud vám ty videa pomáhají. A já to vždycky beru tak naprosto spontánně, ty výklady, nic si nepřipravuju, prostě nevím ani na co přesně mám vykládat a nechávám to na těch kartách, jak možná už víte. A dneska jsem se právě zeptala kartiček síly, co mám nádherné karty, co by mohlo být dnešním tématem. A už jsem hnedka začala vnímat úplně neskutečně, že zase ty dvě karty sešly spolu pěkně. A má to být téma něco okolo toho, že se na základě nějaké bolesti možná straníte jako nějaký, že se vlastně, že máte nějakou ulitu a že v ní jste zalezlí a že se pořád jako chráníte, že se tady fakt nádherný karty opět vyšly, musím říct, že se snažíte furt chránit něčemu, co jakoby není, protože tady jste pořád v tom svým brnění v té své ulitě a chráníte se před něčím a možná už ani nevíte sami před čím vlastně. Protože jenom se na ten krásný svět, který tam je venku, něm díváte, ale jste pořád tak nějak mimo to dění a tam je spousta života, jak vidíte, a spousta radostí a prostě vy se tam bojíte vkročit a myslíte si, že vás tam něco ohrožuje a ono to tak vůbec není. Jo, tohle mě z toho úplně přijde. Přemýšlím, co ještě z toho bych načetla. Jsou tam motýly, což je symbol teda transformace. A je tam nějaká cesta, vás tam úplně tam vidím, nějaká cesta vás tam čeká. Nahoře je fialová, čili do nějakého duchovního poznání, do nějakého růstu duchovního. Ale vy se prostě z nějakého důvodu bojíte vykročit, no. I když tam je všechno krásné a svítí tam sluníčko. No a přemýšlím. Zkusím ještě, co nám k tomu vyjde, k těm kartám. Zase se nám to trošku teda leskne tady, no, tím světlem, tak snad to nebude, no, zkusíme to dát sem třeba, možná, tak, jo, je to lepší, No, a teďka zkusíme, co já to opravdu nechám vyloženě na kartách, já to prostě vůbec nějak jako nekoriguju, ani nějak nechystám nic, prostě vezmeme si karty posvátné duše a zeptáme se, co bychom, jako co třeba dělat, že, by mě napadlo, co dělat, aby jsme z toho teda vlezli, nebo jo, co máte dělat, nebo máme, že většinou se opravdu ty karty nějakým způsobem týkají i mě, takže máme. A už nám jedna vyskočila, co máme dělat? Ano, mně to vždycky tak úžasně vychází, fakt, nádherně, opět. No, takže především máte se léčit sami sebe, nebo se nechat si od někoho pomoct, kdo vám může pomoct tady protože tam máte určitě nějaký důvod, proč se chráníte, 100%. Že vám někdo ublížil pravděpodobně, typuju. No, to vlastně většinou ani jinak není, že jo, někdo nebo něco vám prostě ublížilo, no. A potřebujete vlastně projít tím léčením, potřebujete projít léčením, a to je pravda, a neuzavírat se, ponechat si otevřený možnosti, snažit se, zase to už jsme, myslím, mám pocit i minule řešili u toho výkladu, že jako nesnažit se omezit tou hlavou, která nám diktuje ty study programy, ale naopak snažit se tou myslou mít otevřenou, že to může být tak i tak, že nevíme prostě, že nemusí to být tak, jak to bylo v té minulosti, kdy vám někdo třeba ublížil, ale nechat to otevřený, snažit se vidět, nebo být ochoten vidět ty všechny možnosti. Udržovat si, zůstat jasně, tady vidím třetí oko perfektně, čili udržovat si tu intuici, to třetí oko, který vás nejlíp vede, a nesnažit se nechat korigovat nebo nechat se řídit tou vaší myslí. A bude to muset proběhnout přes to léčení samozřejmě především, protože pokud vy si nevylečíte tu příčinu toho, že vás to drží v té ochraně, že máte pocit, že se musíte něčemu pořád bránit, tak to samozřejmě
podstatě nepůjde, no, když to řeknu. Vidím tady, že tady ta osoba, tady ta bytost spíš teda, má všechny barvy na sobě, všechny barvy čaker, což mi opět evokuje ty všechny možnosti, jo, udržovat si prostě v sobě, že to může být tak, nebo tak, že prostě uvidím. Takový jako v podstatě přijímající, vše přijímající, že neříkat si, může to být jenom tak, jak to bylo v minulosti, tak jak špatně, jak to bylo dřív. Nemusí, vůbec ne právě, protože naopak vás tady čeká nádherná krajina, nádherná cesta, prostě úplně to... Nevidím tady vůbec jediný problém na tom obrázku, vůbec. Takže je to jenom o tom teďka překonat to brnění, který... už mi tady karty zase vylítávají, který máte strašně pocit, že si musíte držet. Že si ho musíte na sobě prostě nechat, že vás to jinak jako nějak vám to ublíží nebo tak. Jo, to mám pocit, že jsme měli i minule tuhle kartu. Vyzařuj své světlo do světa. Snažit se zvýšit si vibrace, mě to okamžitě jde. Protože když budeme zase dole, v těch nižších vibracích toho strachu, té ochrany, tak nám to nepomůže prostě, tak prostě nebudeme přitahovat nic hezkýho moc, jo. Takže snažit se co nejvíc jako ne pozitivní, to je takový, podle mě moc takový sluníčkářský, když někdo řekne, musíš být vždycky pozitivní. Ne, nemusíte, ale ono to dost dobře ani nejde. A obzvlášť tady v tom nastavení, které teďka máte. Ale jenom prostě snažit se co nejvíc hledat nějakou radost, něco, co mě dělá, co mě baví. No, přemýšlím ještě nějaký typy. Třeba i ty meditace, jestli vám pomáhají příroda, cokoliv. Snažit se vědomě otevřít tu mysl a snažit se co nejvíc prostě zvyšovat si čímkoliv, co je úplně jedno, co to bude. Prostě sami víte, co vás baví nebo co vás nějak naplňuje. A snažit se tím přesto to navyšovat si, jestli vy rozumíte, ty energetickou vibraci svoji, protože potom začnete přitahovat právě něco lepšího do života, něco nového, něco úplně... Ale je pravda, že to léčení, musí to jít ruku v ruce s tím léčením, no, ono se strašně, to vím i z vlastní zkušenosti, strašně těžko se navyšuje vibrace, když člověk má v sobě něco nepolečeného, prostě něco bolavého, něco, co ho stahuje dolů, no. Jo, takže to je pravda. Takže i to léčení, i třeba přes obyčejní odpuštění, jo. Sám sobě, kolikrát zapomínáme odpustit sami sobě. Třeba odpouštíme všem okolo, ale co jako my? Co když se zlobíte hlavně na sebe? Jo, různě prostě, každý máme jinou cestu, jak se poléčit, to už právě musíte být trošku spíš si snažit, pokud samozřejmě to jde, snažit se nacítit, nebo hledat, co vám pomůže. Někomu třeba pomáhá ta technika havajská, jak se to říká, hoponopono, říkám to dobře, doufám. Někdo strašně hodně lidí mě řeklo, že to prostě velmi zabírá a že jako jim to velice pomohlo, no. A nebo různý afirmace zkoušet, meditace, jak už jsem říkala, třeba odpuštění. Jedna paní mi poradila třeba říkat si, beru si svou sílu zpět. Jo, taky, že to je velice mocná věta. Nebo různě jsem slyšela jsem i další. A už nám vyskočila karta mezi tím. Bingo. No, jasně, že jo. Osvoboď své srdce. Tak to je to úplně nádherně, tady se tím musím říct teda. Že vlastně celou dobu to tady potom je, že se chráníme i to svoje srdíčko, aby nám zase někdo neublížil, že radši pro jistotu se držíme nějak bokem, že radši nechceme už nic jako nějak cítit, nebo ne ani cítit, ale nechceme jít do interakce s tím okolním světem, protože co kdyby náhodou, že jo? Protože prostě máme v sobě tu bolest pořád ještě, třeba, že? Tady to se nejde vidět. Můžeme to posunout trošku. Osvoboď své srdce tím odpuštěním, no, teď jsem o tom mluvila, mimo jiné. Snažit dát si tu svobodu, že mám nárok prožívat radost, že mám právo zase cítit štěstí.
uvědomit si, že jako neříkat si, že to nejde, že to není pro mě, protože to není pravda. To prostě, nebo to vůbec nemusí být pravda. Osvoboď svoje srdíčko. Už teď ještě mi tam běží třeba, napojte se zase na svoje srdce, přestaňte, protože tou ochranou jsme se nejenom, že chráníme sebe před okolním světem, ale zároveň jsme se zavřeli tím, že se chráníme, tak, protože jsme si zakázali něco cítit. Takže osvoboďte svoje srdíčko, zase začněte cítit radost, začněte cítit lásku, i kdyby to mělo být láska jenom ke zvířeti, snažit se to zase aktivovat, snažit se zase dovolit se spojení s tou svojí duší, s tím svým srdíčkem, s tím svým srdcem, chcete-li. Možná, že to máme takový hezký tady, že bychom dali 3 a 3 karty, tak jestli nám ještě něco bychom měli k tomuto tématu vědět, třeba tady z těch karet. No, je tady jedno tak přišlo, že mě hřeje, docela. Ano, a to všechno vede do lásky a do světla, zase jsme u toho světla, no. Ale ještě teď mě tam naskočilo prosvětlete, tak nevím, proč říkám protemněte, prosvětlete tu svoji temnotu. To už mám pocit, že jsme minule taky měli dokonce světlem a buďte k sobě laskaví. Přestaňte se trestat za něco, co se stalo. To mě tam taky běží, že se trestáte možná, jo, že už si to odpuste prostě, stalo se, každý chybujeme. To a někdo jí třeba 6krát, 7krát, 8krát, to je normální, to není prostě něco, za co byste se měli do konce života trýznit, jenom proto, že prostě, když to řeknu trošku teda drsně, že se něco jako podělalo, jo, to je prostě je normální, no. Kdo ví, jak to ta vaše duše vlastně si před narozením určila. Co když to tak mělo být, že prostě se má něco podělat? Jako, to nevíte, to nesuďte prostě sami sebe, jen protože to bylo tak nebo ona. Ještě zkusíme do třetí karty, které jsem dneska vzala sebou. Co nám řekne k tomu Oshozen Tarot? Dost možná znáte tyhle karty. Už vám je celkem jako pravidelně ve výkladech. Co nám třeba může ještě pomoct tady z tohohle, co teďka máme udělat? To mně prostě přijde vždycky v těch výkladů, že to je nejlepší téma, který může být. Co mám teď vědět, co mám teď udělat? No, přesně. Tak, takže Oshozen Tarot nám poradil toto. To opět souvisí s tou myslí, s tím otevřít tu mysl, snažit se vidět věci jinak. Snažit se jako být víc vědomější v tom přítomném okamžiku a snažit se si říct tak takže co jsou ty staré programy, jak to teda, jako, co mi diktují ty staré programy, které už nechci, jak bych to třeba teďka mohl změnit, abych se na to koukal jinak, nebo koukala, jo? Snažit se, zase prostě mi tam připadá být v tom přítomném okamžiku, protože když budeme v té minulosti, tak nám to absolutně k ničemu nebude, neposuneme se prostě. Čili snažit se zpřítomnit a říct si, hele, tak teďka dělám to a to, teď se cítím takhle a takhle, ale třeba zase jiná paní mi krásně poradila říct si, ale to už nejsem já, to už se mě prostě netýká. A to je to nový vidění. Nebo teď mě napadá nádherná věta, tak zase, už jsem toho prošla hodně, zase úplně jiná paní mi řekla, jakože si, nevím, jestli se třeba jmenujete, řekněme, že se jmenujete třeba Kateřina, jo, nebo to je jedno, Lucka třeba, to je fuk. A teď, že si říct si větu, co by teď udělala ta nová Lucka. To je nádherná věta, to si myslím, to mě třeba opravdu pomohlo velmi, musím říct, jo. A to je to nové vidění. Jo, zkuste si říct, co by teďka udělala nová Alena, Lucka, to je jedno, Milada, kdokoliv, jo. Nevím, jak se samozřejmě jmenujete, že? Takže tohle pomoc nám jako, a to by nám mohlo pomoct tu mysl vyloženě jako přeprogramovat. Jo, nebo i ty meditace. Já třeba mám ráda ty řízené meditace, kde jsou nějaký jako buď podprahové afirmace, nebo takový ty různý prostě vedený meditace, no.
A co ještě máme vědět? Co nám to? Pomůže nám nový vidění, ano. To je ono, protože tam podle mě nejvíc vám tam dělá zmatek v té hlavě mysl, protože mysl je v podstatě ego, že jo, a to je ono. A prostě ego nám dělá, zase použiju takový trošku drsný slovo, největší bordel, že jo, v životě, prostě ego, no. Ego je prostě, to už jsem taky někde asi říkala, mám pocit, ego je prostě dobrý sluha, ale špatný pán, no. Neznamená, že ego mít nemůžeme, to ne, ale je to prostě dobrý sluha a špatný pán, no. No, ego musí sloužit vám a ne jemu. Jo, tak to prostě je, no. A neposlouchat ho, když on tam začne něco kybícovat. Snažit se i, jo, teď mě tam běží, snažit se i zvědomit ten moment, kdy vám to ego říká, hele, teď asi je to špatně, a protože tenhle udělal tohle a tenhle mi dělá tohle. A ono to vůbec nemusí být pravda, to je jenom váš způsob vidění té reality. Teď se to úplně rozděl krásně. Tak, no, přesně. Tak. A dělá to tak dlouho, až se z vás stane mistr vlastní mysli. Bingo. Až budete osvícený tady jako ten mistr na té fotce, na tom obrázku. No, takže. A budete, teď mě tam ještě naskakuje teda, a budete ve stavu 0, kdy už když všechno budete přijímat, ale samozřejmě to už mluvíme o úplně jiných jako duchovních úrovních a disciplínách. Jo, samozřejmě tam to zase, jako to byl takový typ, ale tam úplně si nemyslím, že se musíme dostat, ale spíš mě tam běží takový restart té mysli, jo, že už vlastně osvítí vám tu mysl, tady má, že má nad hlavou to má. A najednou budete takový čistí, ještě tady z toho pána cítím, a budete připraveni přijímat ty nový, lepší programy. A budete moct tehdy, vás to pustí já říkám, že právě teďka je taková stagnace, nevím, jak to máte vy, ale já to teda vnímám silně a prostě ať dělá člověk, co dělá, a 1-0, no tak to je bomba přesně, že to jsou jednička, že jo, to je v podstatě nový začátky, no. Dneska máme i teda 1. září. A potom vás teprve ten vesmír pustí do světa něco tvořit a nějak budete mít úspěch, něco začne dít, až když prostě dolečíme to, co máme a až ten proces doběhne prostě, no. Kolikrát to prostě nejde ani úplně nějak výrazně ovlivnit, anebo si to nemyslíme, to je otázka. Je dobrý zkoušet prostě nenechat se ovládat hlavně tou myslí, a zkoušet spíš se řídit intuicí, především tou duší, bo to je podle mě úplně nejvýznamnější, nejdůležitější, nejúčinnější, jo. Zjistila jsem já třeba, že duše je opravdu nejvíc, že ani to srdce kolikrát úplně není jako, jak to říct nějak, no. Ne jako na místě to ne, ale že srdce kolikrát taky může trošičku být klamající, jo, že nejlepší je vlastně opravdu ta dušička, no, nebo nejlepší ráce. Samozřejmě, že když se napojíte na srdce, tak tam budete schopni zase cítit lásku a radost, to jo, ale i ta duše, tam taky podle mě jde i z duše jde, tam jako je to vlastně taky zdroj toho, že najednou budete mít pocit, že zase žijete, protože pokud necítí člověk svoji duši a není napojený, tak je fakt jak tělo bez duše. No, asi tak nějak bych to řekla. Tak, ještě něco, co máme vidět. Tady k tomuto tématu. Zkusím tu kartu zatím dát bokem, nejsem si jistá, a tady nám teďka vylezly nějaký 2, nebo 3 dokonce. Krásně, no, tak je to ono. Tak, teď nám vyskočila karta, která má úplně skoro stejný barvy dokonce jak ten svět a přijde, že je velice podobná, protože prostě je to o tom, že budete se moc konečně tvořit, jenom nám to potvrdilo. Tady i 4 je stabilita, jo, navíc ještě k tomu budete už moc být mezi lidma, tady je to vlastně to samý, tady taky ono to tam nejde vidět, ale sedí tam taky lidi, jo. Prostě vás to pustí, už jsou tady úplně jiný barvy, je to takový o té radosti. Tady je pravda, že tady taky trošičku jsou ty podobné barvy. Už to začne být ten život pestrej, už to bude otvoření, už to nebude jenom takový nějaký, jo. To je ono, to nám tady až tak jako spíš nám potvrdilo, bych z toho zatím cítila, vidíme.
No a přijde vám hojnost, to prostě tam směřujete, no. To je ono, zase to tvoření, zase tady, dívejte, máme podobné barvy přesně, opět zase. Ta hojnost. No a splní se vám konečně ten váš sen, po kterým jste celou dobu toužili. 6 v tarotu, že jo, to je, když je třeba 6 mečů, tak to je, že už člověk konečně vítězí, že? Takže to je úplně, já doufám, že se nepletu teďka, nebo 6 holí, no prostě je tam ta 6 nějak, no. Takže, no, tady, no. Prostě tady nám to spíš ukazuje podle mě už to, kam jdeme, jakoby kam směřujeme, co se stane potom, když tady ten proces celý projdete. Splní se vám konečně sen, ať už to máte teda vztahový nebo i třeba jiný sen, jo, tak konečně to bude realita. Teďka zatím jenom o tom prostě sníme, nebo spíš to cítíme v sobě, možná, bych to řekla. Tady to jsou všechno takový, tam už necítím z toho, že bych vám měla něco radit, to je jenom, že nám to říká, aha, takhle to bude, jo. Tam prostě přijde, tam prostě směřujeme. No a přemýšlím, jestli ještě nějakou úplně uzavírací kartu. Mně už to teda skoro přijde, že to je uzavřený takhle. Uvidíme, jestli třeba kartičky ještě nám chtějí něco úplně posledního říct. Úspěch. Tak to je pořád to samý, no, v podstatě, no, ten konec teďka. Takže zase podobný barvy, ty veselý, prostě je to zase 6. Takže jde nám to, co teďka procházíte, možná nás to má dneska pozbudit. Nevzdávejte se, protože tady budete mezi lidma, začnete mít nějaký vztahy, bude vás to, už budete moci do toho světa a bude to úplně akční, úplně prostě tady spousta dušiček, jo, to už je taková ta v radosti rodina, duše, nebo jak se tomu říká, jo, prostě nějaký, jako, jak bych to ještě neřekla, zapojení do dění světa, jo, už prostě člověk, budete mít víc radostí, budete, jak to ještě jinak nazvat, budete mít víc potěšení, to tady jsem taky někde viděla teďka tu kartu, jo, přijde hojnost, prostě podle mě je to jenom, abyste neklesali na mysli, tady tyhle karty splní se vám sen a budete mít úspěch, to není možný. Jak to vyšlo nádher, tady ta jediná je taková trošku smutná, pravda, ta karta, trošičku to cítím, ale já v tom spíš vnímám to slovo sen a i teda tady tohle, že mám pocit, jestli tady vás nebude hodně, co máte jako právě ten vztahový sen o té spřízněné duši. No, že to tady tak evokuje, že? A úspěch a prostě obrovský, úplně ovládnete tu svoji sílu, takže nebo teda tygr je jako síla, budete úplně ovládat svůj život perfektně, prostě budete úplně mít, jak budete vám svět ležet u nohou, jak tady vyloženě vidím planetu, jo? A už budete tam sklízet plody té svojí námahy, té svojí cesty, která možná není jednoduchá, pokud třeba jste tady podobní jako na podobné cestě jako já, někteří, tak třeba tak víte, že to prostě fakt jednoduchý teďka není, jo? Tak já doufám, že vám to všechno, nebo něco z toho třeba pomohlo. Prostě ten začátek tady je takový, tam cítím, to není moc teďka dobrý stav, no, není to moc příjemný, vůbec se vám jako nedivím, ale zase buďte opravdu k sobě laskaví, má to nějaký důvod, že jste v té ochraně, možná i máte být, prostě nemá člověk jako by třeba přitahovat ani vztahy do života, protože kdyby se přitáhl ještě na základě těch starých programů, tak by to stejně dobře nebylo, stejně by to zase krachlo a stejně by to, nebo i třeba tu novou práci, nebo cokoliv, jo, prostě holt musí ten proces proběhnout a vy především, co můžete dělat, můžete v sobě být laskavý a zhovývavý a být k sobě na sebe hodní, odpustit si, hodně mi tam běží, tím proběhne to léčení a taky prostě počkat, jakoby nechat ten čas, aby to samo proběhlo, ale ještě mi tady běží, že to je obrovská duchovní přerod, protože tady je ta duchovní evoluce, že procházíte obrovskou transformací a má to svůj smysl prostě. Snažte se nějak zvyšovat vibrace, i když to je třeba stuha, snažte se přijít na něco, co vás baví, co vás těší a snažte se napojit na svoje srdíčko i třeba jenom takovým tempem, jak vám to vyhovuje, pokud to třeba bolí, pokud tam cítíte nějaké emoce a hlavně pro boha se nebojte vyplakat, cokoliv, i vyvstekat, prostě něco.
cokoliv, ty emoce absolutně nesmíte potlačovat. Ale zase se něma nesmíte příliš nechat moc jako dlouho se ovládat, jo? Jenom si tu emoci odžít a plně ji přijmout, protože když se té emocí budete bránit, tak ta doba, kdy ji budete cítit, se spíš prodlouží, než aby se to zlepšilo. Takže já doufám, že vám ten výklad dneska byl k něčemu užitečný. A budu ráda, jak říkám, za odběry, abych věděla, že to není zbytečný, to, co dělá, že vám to je jako k duhu, že vám to přišlo. A i předem opravdu děkuji za vaše lajky a budu se těšit zase u dalšího videa.